Dobrý den, vážení spoluobčané. Pravda vždy zvítězí. Rád vás vítám v druhém díle zábavného zpravodajského pořadu na Cimpl Campl, u kterého se jistě velmi nasmějete, protože dnešní díl budu moderovat já, symbol samostatné osvobozené České republiky Václav Havel, a humoru dodá i nejlepší soudobý režisér českých pohádek a průměrných lidových taškařic Zdeněk Troška. Ano, vážení bratři, jsem to já, váš Zdeněk. Abychom přešli hned k tématu, tak je nutné sdělit, že dnešní díl začneme sportem, ale ne takovým, s jakým se můžete setkat například na televizi Nova, že? No i chtěl by. Za sportem jsme totiž vyhazli s naším štábem ven, konkrétně na stadion pražské fotbalové Slavie, kde se hráči, jak již bývá zvykem, připravují na další zápas, že? Co byste tam také chtěli jiného dělat? Reportáž pro nás dnes natočil náš investigativní reportér Radek Klíma. Promiňte, pane Havlíky, vás opravuji, ale reportér se jmenuje Jon. Skutečně? A já myslel, že on má ten pořad očima Radka Josefa Klímy. No, to se o tom raději přesvědčím sám na vlastní oči, že? Dobrý den, vážení televizní diváci. Jsem to opravdu já, bývalý politik a investigativní reportér Radek Jon, který vám odhaluje skrytou pravdu a poskytuje ojedinělé nefalšované reportáže. Dnes jsem se skutečně vydal v rámci sportovní rubriky na stadion pražské fotbalové Slávie, abych se zeptal některého z útočníků, jaký je jeho pohled na aktuální pozici Slávie v tabulce. A vy můžete nyní právě proto sledovat vše s námi na vlastní oči. Dobrý den, pane Škodiak. Mohu se vás zeptat na pár otázek? Tak určitě. Prosím vás, co si myslíte o aktuální pozici Slávie v tabulce? Tak je to úplně, abych řekl pravdu, na hovno, protože jsme si říkali, že chceme být první, protože teď se tam postupuje do té ligy mistrů z prvního místa, tak víte co, když prostě nedokážeme porazit tu Plzeň, no tak co máme dělat? Je to úplně na hovno, jak říkám, prostě. Aha. Prosím vás, a co si myslíte o formě hráčů? Tak nebudeme tady hodnotit jednotlivce, to prostě tým je jako komplex, tak to musíme takhle brát, prostě vy nemůžete říct, že prostě tady někdo hraje špatně, jako to prostě nejde, prostě tým hraje jako celek a celek prostě, jakmile hraje jeden hráč špatně, tak pak hraje celý tým špatně, no. Co jiného bych vám k tomu měl říct, no, nevím. No dobře, co? Vy jste popřál Slávii do budoucna, aby se jí stav zlepšil. Tak určitě do budoucna bych popřál Slávii jenom to nejlepší, jako. A kdyby se vám povedlo ještě dohnat tu ztrátu těch 14 bodů na Plzeň, tak bych se vůbec nezlobil. Ale víte co, to je těžký, když ji nedokážeme porazit. Tam je chyba hlavně ve mně. Tam je chyba ve mně, protože jak jste viděli sám, jako já teďka neumím trefit bránu, prostě mi to v téhle sezóně nelepí. No to je jediný, co bych vám k tomu teďka jako... Dobře, dneska dám, děkuji za rozhovor a snad sám bude. Tak určitě. Tak to by byla škoda, to by byla škoda. A nyní máme prostor pro diskuzi. A já bych si vás, pane Havle, chtěl mě zeptat na otázku. Víte, já poslední dobu velmi špatně spím a to si režisér kolikrát nemůže dovolit, když má třeba druhý den v 6 hodin ráno nastoupit na plac a řvát na lidi. A já jsem si vás chtěl tady zvládat taky někdy problémy se spaním. Tak samozřejmě jsem měl a řeknu vám, Zdeňku, že to bylo přímo otřesné.
No a je pravda, že já šel jednou k doktorovi a povídám mu, pane doktore, já nemůžu v noci usnout. Co mi poradíte? On říká, tak klasicky počítejte. Druhý den jsem k němu přišel zase a on se mě už ve dveřích ptal. Tak co, do kolika jste počítal, pane prezidente? Jsem říkal, asi do 500 000. No a potom? No, potom jsem už musel vstávat, že? Jo, já když jsem mi usnul, tak počítám do 4. Jen do 4? To snad ani není možné. Ano, ano, je. Oni jdi do půl páté. Pohlmeňte, Zdeňku, že mi to přijde tak usměvné, ale znělo to trochu jako anekdota. Určitě jste to už také někdy zažil. Je, to já jsem slyšel nedávno, jak mi tuhle jako jeden známý kolega v tom říká, že když jde do hospody, takže na s ní nemluví 3 dny. A já jsem udělal takový jako, no, a prosím tě, jak často tam chodíš? On povídá, že každý 3. den, že jo? Já zase slyšel, jak chudák manželka mého kamaráda, jak si zesnula, že? Údajně to přibyla nešťastná náhoda, když chtěla k obědu vařit bambohy, po které ovšem musela jít jaksi do sklepa, že? Ale ona zakopla a zlomila si vás. A on z toho byl chudák tak zdrcený a já jsem se ho zeptal, co potom dělal, a on mi řekl, že prý špagety. To byla komedie. Korona z mojí úroveň, to je hruza. No, aplikaci budeme pokračovat, protože zde máme naši oblíbenou anketu, pro kterou jsme se zeptali, jaký je oblíbený vtip českých i zahraničních komiků a herců. Pavte se. Vím, co říká ty. Já vtipná, jo. Já tě znám, je hafo. Spousta tipů. No a i ten oblíbený, co hafo, spousta tipů znám. No a ten nejoblíbenější, to je asi, možná taky víc znám, jo, samozřejmě. No a já mám rád ten, jak je jako chlap na nějakým plese, a mě povídá, moji slečnu, je ta židle vedle vás volná. No ona říká, no je, a jestli si přisednete, tak bude i ta vedle, no jo. O, tak vtip bych si rádi slyšeli. Počkejte, to jsem si zamyslet. O, to bych tam byl fantom, až bych vám žádný nepověděl. A už vím, nedávno jsem slyšel takový národní vtip, že jí do války bez Francie, jsem se viděl, jak hoci, ale se vám mluvím disky zem, protože na disky zem takhle trochu volat. No, jde jsem to přestal. A už vím, že jí do války bez Francie, jako Italo bez harmoniky, no, volat. I vtip, jo. Jste šli za tím prvým. Já mám hrozně na vtipy a blodníky, ale tak se fakt mě jistě blbý. Na druhou stranu on nikdo jí takhle ví, že jo. No a já mám na ten vtip, jak se blodníka chtěli si koupit pizzu, jo. A prodej si zeptá, jestli to chce rozdělit na 6 nebo na 8 boxů. A blodníka pá na 6, protože 8 nesmím. To je ono. Jo, ty se šikovný, no jo. No ty páče, já nejsem začal posilovat, ale nechte toho krusit. Je, já jsem slyšel takový vtip nedávno. Takovou hádanku. Hele, je to chlupatý, černý a letí to přes rybník. Co to je? No, prej dobře nakopnutý kocour, no. No ale vy jste šikovný kluci, no jo, to vidě. Tak to by byla anketa. A já vás poprosím, kolego,
kdybyste přešel hned dál. Zapomněl jsem totiž, jak si co následuje. To už se v mém věku stává, že? Tak, vážení diváci, je zde zase opět rubrika s Halinou Pavlovskou a já jsem moc zvědavý, jaké bude tento týden zase počátečko. Vždy večer jsem si dnes přišla sem. Já bych hned na úvod chtěla Zdenkovi odpovědět na otázku, jakých omylů s počasím se můžeme příštím týdnu zase dočkat. Začnu, kde to bude zítra, šo? Zítra bude zde převládat jasno, zde polojasno a zde jasno, tudíž bude hnusně. Ve zbytku týdne nás kromě zvýšených teplot v okolí teplárny Michle a balitních sálů nic nepřekvapí, a v neděli bude v prde, bude ošklivo. Děkuji za pozornost. Tak to jsem hád, že zase vím, jak bude, i když mě osobně to zas až tolik zajímat nemusí. Kdybych ovšem mohl, hád bych si udělal čas a zase se pošel po látku. Ale nám již právě čas došel a my se proto s vámi rozloučíme. Ovšem, než tento díl úplně skončí, tak zde máme ještě pro vás takový bonus. To sice nový videoklip kreativně nové písni Karla Gotta s názvem Chci zpátky dát čas. Ano, vážení přáteli, loučím se s vámi. Mějte se hezky, bavte se, mějte se, radujte se a užijte si Karla, papa. No, něco vám Zdeňku povím. A to, pane Havle? No, že chci zpátky dát čas, že? No. Tras. Však často jsem bloudil, jen samotě pil na pospas, odsouzen zůstat sám. Dva lidé můžou snadno se minout, osud dopřál mi však tě potkat, jen možná chtělo to dřív. Chci zpátky dát čas, přijít tak mít tě, občas mám z toho splín. Chci zpátky dát čas, byla však dítě, na svět koukala splín. Čas běžel, já zůstat stát, tvůj zpožděný start jsem zvlád. Teď s tebou chci jen jít i spát. Sto světelných let do mých dnů si slétla, najednou zkrásněl mi svět, k šedi měl už sklon. Pláhu má květ, který zdá se už vat, chladný krb znovu sálá oheň, je rád, že má zas koho hřát. Chci zpátky dát čas, přijít tak mít tě, občas mám z toho splín. Chci zpátky dát čas, byla však dítě, na svět koukala splín. Čas běžel, já zůstat stát, tvůj zpožděný start jsem zvát. Teď s tebou chci jen i vtít, i spát. Chci zpátky dát čas, dřív tak mít tě, občas mám z toho splín. Chci zpátky dát čas, byla však dítě, na svět koukala splín. Čas běžel, já zůstat stát, tvůj zpožděný start jsem zvlád. Teď s tebou chci jen i tím i spát. Chci zpátky dát čas.